vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný páteční večer vám přeji ze studia Berlín a vítám vás při poslechu společného vysílání studia Berlín a studia Beta. Já vítám ve vysílání, nebo děkuju hlavně Vladimírovi, že dnes toto významné vysílání udělá se mnou a Vladimíre, promiň za ten počáteční zmatek technický. Tak, jasně, mi slovo. Jasný, dobrý, já jsem čekal. Takže ještě ze studia Beta dobrý večer, zdravím i tebe Zdenku, ahoj. My jsme spolu hovořili před vysíláním a jenom taková malá technická, pokud byste měli dotazy, připomínky, tak můžete ve druhé můžete psát už od začátku během první hodiny vysílání na studiový telefon studia Beta, protože to, tady to mám technicky lepší udělaný, na 731 720 756. Takže jinak je to vysílání Zdenka, ale je to, aby to bylo úplně perfektní, tak jsme to udělali takhle. Perfektní. My, než se dostaneme k dnešnímu tématu, protože já jsem byl ještě s dalšími kolegy v New Yorku na velice důležitých konferencích a dalších aktivitách, tak my si dnes připomínáme velmi, řekněme, neslavné výročí. A já poprosím Vladimíre tebe, aby si k tomu řekl pár slov. Na rozdíl od let minulých, náš mainstream se tímto neblahým výročím i zabýval. Ovšem, to, co jsem si přečetl, tak mi stávaly chlupy na zádech. Protože ti redaktoři, a vyčetl jsem články od 3 redaktorů, tak zaprvé nějaká redaktorka, která psala na Novinkách, tak vůbec nezná historii, nezná, jak to vypadalo, protože tam kázala bludy. Například tam napsala, že Hitler přijel 16. března, vyhlásil protektorát. Není to pravda. Hitler byl v 15:30 v Praze na nádvoří Pražského hradu a hned o půl hodiny později vyhlásil protektorát, to znamená ne 16., ale hned 15. března. Další taková zavádějící lživá informace byla, že Pražané vítali projíždějící německé vojáky a jenom některý z nich hrozili pěstí. Prosím vás, v Praze žilo přes 100 000 Němců. V celé České republice nebo Československu před rokem 1938, před Mnichovem, protože pak už nám nepatřilo pohraničí, tak tady žilo 3,5 milionu Němců. Byla to nejsilnější menšinová skupina. A ti, kteří vítali s tou zvýženou pravicí na tom Václaváku ty německé vojáky, tak to byli právě tito Němci. A mám to z úst mého tatínka, který na tom Václaváku byl úplně náhodou a vyprávěl o tom, že se tam dostal mezi ty Němce, kteří tam mluvili samozřejmě mezi sebou německy, a protože nehajloval, tak mu šlo de facto o zdraví, muselo tam tuď utíct. Takže není pravda, že Pražané vítali, ale to byli pražští Němci. Nejvíc Němců žilo v Brně. Brno bylo německé město. Nemluvím o tom, o Liberci a o těch pohraničních městech, kde to bylo čistě německé v podstatě. Tam už ty Čechy vyhodili. Takže na druhou stranu aspoň, že to připomněli, tento tragický den, který patří v československých dějinách, protože jsme byli Československo, tak patří k nejtragičtějším. Další tragická událost, aby toho nebylo málo, tak následovala, nebo předcházela, a to bylo vyhlášení slovenského štátu prezidentem Tisem, který samozřejmě vznikl jenom po benevolenci a po dohodě s Němci, s Hitlerem. Jo, takže ten stát vznikl okamžitě, jak bylo vyhlášeno protektorát, a připravený to měli a vyhlášený to měli 14. března už. Takže asi jenom tohleto a jenom malinkou připomínku. Československo tehdy nebylo ve válečném stavu. Ani Československo byl jediným státem v Evropě,
který neměl jednotku SS, bojovou jednotku na frontě. My jsme neměli žádnou jednotku. A ačkoliv jsme nebyli ve válce, tak zahynulo během těch 6 let té okupace 360 tisíc československých občanů, ale spíš českých a moravských, slezských samozřejmě. A následné rok na to dalších 20 tisíc, to byli ti, kteří podlehli tomu buď věznění, mučení, nebo koncentrákům. Takže my jsme tady měli, ať jsme neválčili, tak jsme vážení přátelé měli víc obětí na lidských životech, než měli za druhé světové války angloamerické vojska po otevření druhé fronty. To se taky neříká. A samozřejmě oni měli Američani víc ztrát, ale to bylo v Tichomoří s válkou s Japonci. Ale v Evropě měli méně ztrát, když válčili, než Česká nebo Československá republika, tedy protektorát, abych to řekl. Takže to je jenom tak na to. A další poslední věc. Potom po válce existovala postupimská dohoda, kde se sešly vítězné mocnosti. Vítězné mocnosti představovaly především Velká Británie, Spojené státy americké a Sovětský svaz. Sice tam byla i Francie, ale ta byla jako takovej ten trpaslík vzadu. A tam se rozhodlo o odsunu Němců s tím, že Němci, kteří tady byli neoprávněně ve státech okupovaných Německem za války, takže budou odsunuti, pokud byli příslušníky NSDAP nebo kolaboranti, zkrátka, kteří spolupracovali s Němci, němečtí příslušníci. A prezidenti těch republik, těch států, dostali za úkol to zakotvit na základě postupimských dohod do zákona. Jelikož Československo po válce nemělo v té době ještě parlament, nemohl to schválit parlament, nemohl to tudíž být zákon, a proto Československá ústava prvorepubliková na toto pamatovala, než se přijala do A, a to vyhlášením dekretu prezidenta republiky. Takže to, co dneska vyhlašují ti šílenci, že jsou vyčpělé ty dekrety a tak dále a vyčítají Benešovi, já nevím, co ještě, tak prezident Beneš to udělat musel na základě postupimské dohody. A ona, ta postupimská dohoda, teďka zabrousím do současnosti, tam měla ještě mnohem a mnohem větší, širší záběr. Tam totiž bylo, že ty vítězné mocnosti, především Spojené státy, Velká Británie a Sovětský svaz, mají právo podle článků 3 a 5 postupimské smlouvy likvidovat i v zahraničí ohniska nacismu, fašismu a podobných sekt. Takže není pravda, že Rusko je agresor, a navíc, a to je oslý můstek takový, na Radě bezpečnosti OSN byla stížnost ukrajinského prezidenta Zelenského, aby označili Ruskou federaci jako agresora při té válce a napadení Ukrajiny, a Rada bezpečnosti OSN rozhodla, že Rusko není, opakuji, není agresorem. Že Rusko pouze plní ustanovení postupimské smlouvy, která je pro všechny státy závazná. A právě tím jsme se dostali k tomu OSN a Zdenku povídej, protože komu z nás, Čechů, kromě papalášů, politiků vysokých, se podaří promluvit na valném shromáždění OSN? Tak prosím. Tak, Vladimíre, děkuji ti za pěkný úvod, protože já samozřejmě navážu. Ty události, o kterých ty jsi hovořil, tak jsou samozřejmě spjaty s právy lidí,
zprávy, ať už jsou to lidská práva, ať už je to svoboda projevu a další, kdy OSN se měla postarat o to, aby tato práva nebyla nikdy porušena a OSN měla zajistit, aby v podstatě nebyly války nebo aby se jim předcházelo. Ona to slibuje i agenda udržitelného rozvoje 2030, ale pouze a jen ve svých nadpisech. Ta agenda udržitelného rozvoje 2030 je pro nás naprosto zásadní, protože ta určuje globální politiku. A vědí to v celých Spojených státech, ať je to ta jižní, nebo severní, nebo nahoře úplně Kanada. Vědí to v Číně, vědí to v Rusku, jenom v Evropě se o tom nemluví. Přitom my jsme touto agendou, touto smlouvou vázáni už od roku 2016, kdy ji podepsal Bohuslav Sobotka a jeho tehdejší vládní činitelé. Agenda udržitelného rozvoje, tedy agenda 2030, se blíží ke svému finále, do svého finále v té jeho počáteční fázi a to je přeměna toho ekonomického, sociálního a politického směru nebo můžeme říct i stylu života. Já mluvím o té agendě proto, protože je nyní ústředním tématem a v podstatě jsou na ní navázány veškeré mezinárodní smlouvy, včetně právě například té istanbulské, kde ta ratifikace tedy byla zamítnuta. A jde nejenom o, jak Vladimíre, ty občas říkáš, o zotročení lidí, ale jde i o vychuzení lidí. A jde tady o obrovské peníze. Nyní do OSN, myslím, že převčírem, letěla zmocněnkyně pro lidská práva Klára Šimáčková-Laurenčíková, kterou nikdo ve volbách nezvolil. Letěl tam i ministr, a teď mi vypadlo to jméno, protože já Lipavský, společně tedy s Laurenčíkovou. A to kvůli tomu, že v OSN se nyní koná 68. zasedání organizace UN Women, která pod to OSN spadá. A samozřejmě, že jenom chci říct důležitou věc, UN Women dostala v minulém roce rozpočet v hodnotě 1 miliardy amerických dolarů. A do tohoto rozpočtu jsme přispěli i my všichni z našich daní, protože my posíláme příspěvky do OSN. Takže to jenom na úvod. A proč tam ten Lipavský s tou Laurenčíkovou jeli? Jeli tam proto, aby nám právě zajistili tu nesvobodu, to za prvé, a za druhé, aby nás zavázali k ročním platbám pouze pro organizaci UN Women, a to v hodnotě žádná celá 7% státního rozpočtu. Jenom vyjádřeno v číslech, my pokud máme státní rozpočet nějakých 700 miliard korun, tak nám z toho vychází částka mezi kolem 53,5 miliardy korun. A to je částka, kterou my bychom byli povinni do toho OSN, pouze do této feministické, radikální a genderové organizace OSN
odevzdávat. Vladimíre, já než se dostanu dál a než si to rozebereme, my jsme tady teďkom byli svědky toho, že nejsou peníze, není 20 miliard na důchody. A Laurenčíková s Lipavským letí do New Yorku, aby nás tam zavázali k financování takovéto, řeknu, brutální částky do organizace, která nám nic nepřinese, ale naopak nám způsobí obrovský problémy. Mě by zajímalo, jak je možný, že tohleto vůbec jsou schopni politici podepisovat a jako tuto agendu provádět. Velice jednoduchý, Zinku. Protože tam byli dosazení americkou ambasádou. Vzpomeň si jenom na rozhodnutí ústavního soudu, především jeho předsedy Rychetského, který tím tou novelou volebního zákona nejenom, že porušil ústavu, ale popřel sám sebe, protože on byl spoluautorem a ještě s tím druhým právníkem, mě teďka vypadlo to jméno, s Jičínským, tak oni byli právě autory tohoto volebního zákona, kde jasně řekli, že každá ze strany koalice musí dostat 5%. Tehdy to bylo udělané proto, aby byly rovné karty pro všechny. Protože, a tehdy to Jičínský vysvětloval tak, aby se nepřifařila nějaká strana, která má 1% k té silné straně a nedostala se do parlamentu, i když by tam jinak neměla co dělat. A právě toto popřel jeden z těch autorů, Rychetský, a Jičínský z toho byl, to už je to velmi starý pán, tak z toho, když jsem četl jeho vyjádření, tak z toho byl celý špatný. To bylo dosazené Spojenými státy, to bylo dosazené globalistickými mocnostmi. To je jedna věc. Druhá věc je, už od vzniku Evropské unie v současné podobě, teď nemluvím o počáteční společnosti uhlí a ocele, ani pro Evropské hospodářské společenství ze začátku EHS známe, ale o Evropská unie vznikla pouze v podstatě doporučením Spojených států a už tehdy při svém vzniku to mělo jeden jediný důvod. Vedení Komise Evropské unie musí doslova a dopísmene poslouchat nařízení těch mocností globalizátorů, to znamená těch Rothschildů a těchto těch největších bankéřů, protože ty ovládají svět, včetně parlamentů. A tam bylo ustanoveno už tehdy, že Evropa musí být zničena, protože kdyby nebyla zničena a prudce se rozvíjela ekonomicky, technologicky, ale i sociálně, tak by to výrazně ohrožovalo existenci Spojených států. Víme dobře, že Spojené státy jsou zadlužené tak, že to nikdy nemůžou splatit. Oni si tisknou virtuálně samozřejmě ty zelené papírky, které nemají vůbec žádnou cenu. A přesně v tomto duchu postupuje i OSN. Protože původní, a já jsem o tom hovořil před 10 lety, když jsem tady hovořil o cílech nového světového řádu, každý mi říká, že jsem blázen, tak cílem bylo v první řadě depopulace země. A když se vezmeme ty jednotlivé kroky, tak k tomu směřujou. To, co si byl přítomen, to, co tam teďka probíhá, ta feminizace země koule, feminizace, tak to je jenom proto, aby se nerodili děti. Protože feministky, ano, které vznikly už ve 30. letech minulého století, bylo to hnutí sufražetek, se tomu říkalo, anebo taky modré punčochy, oni nosili ty feministky tehdy jako poznávací znamení modré punčochy. Zpívávalo to Suchý, jestli se pamatujete. Tak toto má jenom za úkol, protože tyhle ty feministky nemají děti. Nechtějí mít děti. Dneska se to ještě navíc naroubovalo na uhlíkovou stopu
A já jsem četl vyjádření jedné feministky, která řekla, já nebudu mít nikdy děti, abych zachránila planetu. Chápeš to? A toto, co se tam děje, toto, čeho jsi byl přítomnej a kde jsi vystupoval, tak je jenom příkon k tomu plnění toho úkolu nového světového řádu, který ovládá všechny organizace, včetně Evropské unie, včetně Spojených států, včetně všech zemí, ovládají naprosto, ovládají Austrálii, Kanadu. To, co se tam děje v těchto dvou zemích, to nemá s normálním životem a demokracií už vůbec nic společného. Ale jednu zimku ti řeknu ještě jednu věc, jednu myšlenku, prosím tebe, než přestanu mluvit. Před druhou světovou válkou, tady po první světové válce tady vzniklo na popud prezidenta Wilsona, spojených amerického prezidenta, Světová organizace Spojené národy. Ty Spojené národy měly stejnou funkci, jako mělo po druhé světové válce OSN. Ale došlo potom k situaci, kdy před válkou, když už ten svět spěl k válce nezadržitelně, že to ty Spojené národy už byly všem prosmí. V současné situaci je něco podobného. Podívejte se jenom na to, kolik agresí Spojených států a NATO a členských zemí NATO bylo za posledních 20 let. Ani jedna z nich nesplnila jeden ze základních bodů charty OSN, a to je doporučení Rady bezpečnosti OSN, že ten zásah je adekvátní a nutný. Ať už se jednalo o válku v zálivu, nebylo to s Radou bezpečnosti, Irák, Líbie, Afghánistán, Jugoslávie, nikde tam nebylo a Spojené státy na to kašlou. To znamená, že oni, aby si trošku spravili renomé, protože v bezpečnostní situaci světa hrajou až třetí nebo čtvrté housle, tak si vymýšlejí takovéto krávoviny, abych tak řekl, aby ukázali, jak jsou silní, jak jsou mocní a zároveň plní to, co mají za úkol. To znamená ničit vyspělý, především evropský svět. A je jenom na státech, které, jako třeba my, tam pošleme ty šašky, protože Lipavský nic jiného než šašula není, který na to přistoupí nebo nepřistoupí. Takže takhle jenom na vysvětlenou, proč vůbec tohle to oni dělají. Jedná se o depopulaci země a, jak já říkám, zotročení lidí. A přesně v tom směru hovoří Karl Schwab, když vykřikuje, že lidé, kteří se nebudou mít žádný majetek, budou teprve svobodní. To je asi tak, jako otroci v amerických plantážích, kteří taky neměli majetek, ale měli kde bydlet, dostali nějaký hadry a dostali dvakrát denně najíst. K tomu nás chtějí donutit. Přesně to, a je to přes ty ženské emancipační feministické organizace. Tak. Vladimíre, ty jsi to řekl naprosto přesně, aniž by si procházel těmi mnoha tisíc stránkovými dokumenty UN Women, kde vlastně celá tahle agenda začíná, alespoň v těch čtyřech bodech agendy udržitelného rozvoje. Já se k té depopulaci hned dostanu, protože oni už se tím vůbec, ale vůbec netají. Oni tu depopulaci totiž vysloveně vítají, proklamují a prosazují. Jakým způsobem si povíme za chvilku. Já chci jenom zde našim posluchačům trošičku strukturovaně vysvětlit, o co teďkon vlastně se jedná. My všichni víme, že pakty OSN nejsou právně závazné. OSN má pouze doporučující charakter. A pokud navážu na ty události toho výročí smutného dnešní, tak dnes jsou to opět Němci,
A opět, protože ti vedou Evropskou unii, kteří se o ten ne zánik Evropy, ale o ten tu destrukci té Evropy nejvíce zasazují, a to v čele s Ursulou von der Leyen a samozřejmě dalšími. A ti právě Evropská komise, tak je to právě ona, která z těchto nezávazných paktů dělá nebo vytváří právně závazné, nucené smlouvy, úmluvy, nařízení a směrnice. A jestli si pamatujete na globální pakty, globální migrační pakt a globální pakt o uprchlících, tak je to právě kombinace těchto dvou paktů, kterou podepsal nebo kterou schvaluje Fialova vláda, protože Evropská unie z ní udělala svůj vlastní migrační pakt, který je ale obsahově téměř totožný s těmi pakty z roku 2015, o kterých hovořím. Takže to jenom proto, aby posluchači tedy měli představu, jak ta globální politika funguje. Já si dovolím ještě jednu poznámku rýpavou, protože mě psalo pár lidí, že co se tahám přes půlku světa a ještě do Ameriky, která nás chce zničit a podobně, když mám řešit problémy doma. Já těmto lidem chci jen vzkázat, že naše politika, už se ta národní, už se z drtivý většiny doma nedělá. I to, kolik bude stát ten rohlík v tom obchodě, tak se dohaduje někde úplně jinde. A kdo to nechápe, tak je mi ho líto, protože bohužel nemá minimální znalosti a vůbec asi nechápe, o čem je ta zahraniční politika. Ale nic, jdeme ke těm důležitým věcem. Ta depopulace je v podstatě funguje následovně. A ty feministky to tam krásně popisují. Depopulace totiž funguje tak, že OSN nebo to UN Women se odvolává na takzvanou Pekingskou deklaraci a další deklarace týkající se porodnosti, potratové politiky, takzvaného přístupu žen ke zdraví a k těm různým dalším genderovým úmluvám. A já jsem zmínil schválně tu Pekingskou. Proč? Protože než se teď schválí ten pakt, který se jmenuje, ať jsem přesný, urychlené dosažení rovnosti žen a mužů a posílení postavení všech žen a dívek prostřednictvím řešení chudoby a posilování institucí a financování s ohledem na rovnost žen a mužů, sami slyšíte, že tam jde pouze o peníze, tak tomu předcházel dokument, který vychází tedy, nebo pochází přímo od UN Women a ten se jmenuje Vývoj žen ve světě 2019 až 2020, rodiny v měnícím se světě. A v podstatě tento dokument je naprosto totožný s tím paktem, který tam měla podepsat Laurenčíková a Lipavský. A v tomto dokumentu se feministky odvolávají právě na na tu Pekingskou deklaraci mimo jiné. A proč se na ní odvolávají? Protože oni v těch dokumentech zmiňují skutečnost, že je skvělé, že feministky dosáhly díky, a teď dobře poslouchejte, díky válkám a díky nastolení komunistického režimu v Číně svých práv
a posílení feminismu jako takového. A my samozřejmě víme, že Čína, tak ta zavedla v roce 1979 takzvanou politiku jednoho dítěte, která se jmenovala oficiálně politika plánování porodnosti. A oni tuto politiku plánování porodnosti vyžadují po celém světě. Jaký měla dopad tato politika v Číně? Redukci národní populace. Já zdůrazňuji to slovo národní. Protože samozřejmě UN Women, oni nemůžou nějak žádným způsobem nastolit takovýto restriktivní zákon, tak to berou oklikou. Jak? Od roku 2030 bych chtěli tímto řízením, plánováním porodnosti dosáhnout tím, že naprosto zruší veškerá opatření týkající se potratů. To je téma, které je dost široké, já ho tady nebudu zmiňovat, jenom řeknu k tomu, že tu vůbec nejde o práva žen na potrat, ale jde o to, že UN Women, nebo tedy globalisté, chtějí diktovat podle sociálních a ekonomických postavení žen, ženám, kdy a jaké dítě mohou a pozor, i musí potratit. Což je naprosto něco skandálního. Mě to trošičku připomíná právě ten fašistický režim. Nicméně dalším opatřením je neomezené povolení surogátního mateřství. Proč? Protože chtějí dosáhnout toho, aby dítě bylo jako majetek a aby dítě bylo pořizováno pouze z ekonomických důvodů nebo za úplatu. Oni nechtějí, aby se děti rodily z přirozenosti, protože je to podle nich škodlivé právě v těch jejich pseudoprávech žen. No a dalším, který tam zmiňují bodem, je úplně nejzásadnější bod, a to je bod, kdy oni, tedy ty radikální feministky, požadují, aby ženy v produktivním věku, v produktivním teď myšleno tím, kdy mohou počít děti, tak aby ty děti nepočínaly, ale aby se věnovaly svojí kariéře a vydělávaly peníze. V těch dokumentech zmiňují, že mateřství je pro ženu trestem a že by vlastně tento škodlivý trest měl být ze společnosti naprosto odstraněn, což je něco naprosto skandálního. A jaký by tak zavedení těchto politik, protože to není o výběru nebo nevýběru, to už je o zákonných povinných normách, tak jaký by to mělo dopad? Úplně stejný jako čínská, vlastně jako ty čínský kroky z toho roku 79. Redukce národní populace. A důvod? Důvod byl v Číně samozřejmě přelidnění. Jenomže my, západní svět, my máme my tento důvod nemáme. My se potýkáme naopak s opačným problémem. A co je tedy tím důvodem této depopulace? Těch důvodů je samozřejmě mnoho. Ale já předám slovo Vladimírovi opět, protože já tuším, že Vladimír k tomu bude určitě chtít říct ty důvody. Tak Vladimíre? Tak v tom roce 79 tu Čínu tam vezli skutečně obavy o přelidnění.
protože tehdy tam byl trend, že ty manželské páry měly hodně dětí z toho důvodu, že když se třeba narodili dvě dcery, tak tam dcery nemají takovou váhu, nejsou tak chtěné jako chlapci, protože tisíciletá praxe v Číně hovoří o tom, že se syn musí ve stáří postarat o rodiče. Dcera ne, ta se provdá a je pryč. Proto tam ty páry, ty lidi, měli několik dětí právě, protože se pokoušeli o chlapce, když měli děti. Tak proto udělali to opatření jedna rodina, jedno dítě. Ale v roce 79 byla Čína zhruba na 60% životní úrovně západní polokoule, tedy anglosaského světa a Evropy. Tudíž tam byly úplně jiné sociální poměry. Ženy nechodily do práce, starali se právě o ty děti. A proto oni potřebovali tu porodnost trochu snížit. Jenomže, jak se raketově Čína začala ekonomicky zvedat, raketově se zvedala životní úroveň čínského obyvatelstva, tak zároveň se dostala do situace jako ve Spojených státech, ale tam ani moc ne, ale především v Evropě. A to, že mladé ženy nechtěly mít děti a věnovali se spíš kariéře. A tak se stalo, že čínská populace začíná jakoby ubývat. Byl tady politolog Oskar Krejčí, který řekl, že podle prognóz vývoje sociálního vývoje v Číně v roce 2050 bude Číňanů až o 150 milionů méně. A to je zase problém. Protože ten stát, aby existoval, tak musí mít ten počet těch lidí takový stabilizovaný. Takže toto, co se dělalo v Číně, tak se ukázalo jako špatné a oni se teďka snaží, ta Čína, otočit ten trend. Proto taky zrušili, velmi, velmi slavnostně zrušili to jedna rodina, jedno dítě a naopak říkali, že normální je mít tři děti, aby nevymírali, jenomže jak se vyvíjí sociální situace těch čínských lidí, tak ty děti zkrátka se nechtějí tam, ty lidi tam nechtějí mít. Jenom Zdenku takovou perličku. Jestli pak víš, kde se v současné době nakupuje nejvíc osobních aut? Na 100 tisíc lidí, aby to bylo no, tak na 100 tisíc lidí v Číně. Ano, já myslím, že to je čínská, právě v Číně. No. Čínská společnost bohatne, ohromně bohatne, takže oni se dostávají přesně do toho, a teďka to řeknu, kapitalistického systému nazírání na děti. Ve Spojených státech jsou staletími běžné vícedětné rodiny, protože tam byly oblasti, které se musely zalidnit, a v podstatě Američani jsou konzervy, takže oni ty děti mají a hlavně Američani jsou lidi, kteří si nenechají nic nařizovat, ty na ně kašlou, ty si dělají, co chtějí. Ale tady v Evropě byla ještě v roce 1955 natalita 2,6 dítěte na jednu ženu, to znamená, že jsme rostli. V současné době je to asi 1,4, takže vymíráme. A je to přesně ze dvou důvodů. Za prvé, životním stylem a za druhé ekonomickou situací. Dnes, nedávno jsem četl, Zdenku, že dneska je luxus pořídit si dítě, protože to dítě stojí tolik jako rodinný dům, než vyroste do těch 18 let. A proto ty děti tady se moc nerodí. A na tohle to hrajou právě tyhle feministky, ta organizace. A je to přesně, jak jsi říkal, depopulace té země. Takže jenom k té Číně to bylo takhle. No a podívejme se na Indii. Je to taky málo, se to tady ví. Nejvyšší růst HDP
má Čína, ale hned za ní ve světovém hledisku na třetím místě za Spojenými státy Indie. A Indie už dneska je nejlidnatějším státem světa. Že Číňanů ubylo, už jich je jenom 1,3 miliardy, právě v tom 70. roce to vypadalo, že jich budou pomalu dvě, když to Indů už je asi o, já nevím, asi o několik milionů víc. Nedávno jsem to četl, že Čína už není nejlidnatější zemí. A co se děje? Na koho se tady ty feministky a tady ty organizace obracejí? Obracejí se na Indii? Obracejí se na Malajzii? Obracejí se na africké země, kde je ta natalita obrovská, protože ty místní obyvatelé tam nemají jinou zábavu? Ne. Obracejí se především na Evropu a především na bílou rasu. A to je to nebezpečné, Zdenku. No, ono je to, Vladimíre, trošičku komplikovanější, protože oni se i v tomhletom směru na tu Afriku právě orientují, co se týče ideologicky a politicky, víc než na Evropu. A je to ze dvou důvodů. Za prvé, Evropané samozřejmě tak mají, řekněme, jsou politicky vzdělanější, takže jim spíše docvakne, o co jde. Kdežto v té Africe, tak tam mezi tím obyvatelstvem to povědomí takové není. Takže to tam mají v tomhle směru jednodušší. Jenomže oni to mají zase složitější v té Africe v tom, že ta Afrika, a my jsme to viděli na těch konferencích, ta Afrika se jim bouří. Ona se jim bouří, protože Afrika je velice kulturně a nábožensky rozmanitý kontinent. A Afričani tím, že jsou chudí, tak o to více oni si pečují právě o tyhle ty jejich hodnoty. A to je taky důvod, proč UN Women útočí na náboženství a na ty kulturní hodnoty celosvětově, protože oni toho chtějí dosáhnout všude. Akorát, jak říkám, v té Africe se jim to nedaří, protože několik zemí, a těch zemí přibývá, jim tyto pakty a tyto dokumenty zkrátka a jednoduše nepodepisují a odmítají je. Na rozdíl od nás, kde teda bohužel naše evropská politická reprezentace, tak ty dokumenty podepisuje jak na běžícím pásu. Jinak, jak jsi hovořil právě ze začátku teďkon o těch financích, je to zase opět o penězích. Ty jsi hovořil o tom, že v té Číně, takže ty ženy samozřejmě nechtějí mít ty děti, protože chodí do práce, protože budují kariéru a tak dále. Tady se jim to moc nedaří, protože i když je ta porodnost nízká, a řekněme i zejména na tom africkém kontinentu, teda tam je vyšší, tak pro ně je ta porodnost pořád příliš vysoká. A oni chtějí motivovat a i to legislativně prostě uzákonit, řekněme, aby ty ženy všude i u nás se starali o ten svůj prospěch, o tu svoji kariéru a v podstatě z nich vypudili, řekněme to, pro rodinné a rodinné cítění a to mateřství hlavně. O to jim tam jde nejvíce. No, a jak toho chtějí dosáhnout? A to mě zajímá na to tvůj názor, Vladimíre. Oni toho chtějí dosáhnout tím, že nejenže my jako Česká republika například máme posílat ty obrovské desítky miliard na tu takzvaně rozvojovou pomoc v otázce genderové spravedlnosti,
ale že podle nich mají všechny státy mít povinnost zavést zákony, podle kterých budou mít ženy přístup právě k financím od státu, a to buď to v případě, že by tedy to mateřství měli, nebo by jako do něj vstoupili, hlavně teda u samoživitelek, a aby byla povinnost, pokud, a to tady máme rozbourávání právě těch rodin, aby ten manžel měl povinnost se dělit s tím, s tou manželkou nejen o peníze, které on vydělá, ale i o čas, o který se stará vlastně ta žena, o domácnost a o dítě, tak, aby to bylo vyvážené, čímž samozřejmě tohoto dosáhnout je naprosto nemožné. Není to možný, protože těžko se hledá zaměstnavatel, který na něco takového přistoupí v kontextu, řekněme, já nevím, jak dlouho je na mateřský, mateřská jestli 3-4 roky, prostě na to nepřistoupí, aby třeba týden byl doma muž a týden byla doma žena. Toho dosáhnout nelze. No a s těma důchodama a s tím opatrováním, a to se dostávám k tomu, o čem ty jsi mluvil, tak to mají vymyšlené tak, že vlastně, když nebudou ty děti, tak ty mladší ženy se budou starat o cizí, řekněme, starší lidi, kteří už nebudou moci pracovat, ale opět budou za to placeni ze státního rozpočtu. Z toho státního rozpočtu má být hrazeno spousta dalších věcí, které ten státní rozpočet neuvěřitelně, ale neuvěřitelně zatíží. My už se tady, to už jsme v rovině, kdy se tu nebavíme o důchodech, protože ty jsou v týhlectý jejich nastavený politice úplně pase a irrelevantní. A tedy tímto způsobem oni chtějí dosáhnout toho, že ta populace půjde dolů, protože pokud se nebudou starat rodiny o svoje staré rodiče, prarodiče a tak dále, ale přesune se tato zodpovědnost právě na neziskové organizace a ty ženy v nich k tomu určené a bude to platit stát, tak toho bude za ty roky přibývat a přibývat a přibývat. A ti lidé, kteří budou pracovat, tak v podstatě budou muset toto všechno finančně kompenzovat. A na závěr, celá ta jejich politika je v podstatě ekonomicky postavená na tom, že pro klasické rodiny, kde teda je že jo, muž, žena, kteří mají svoje vlastní děti, tak není už vůbec pomýšleno, ale naopak se tam přetváří různé další formy a normy různých partnerství, pseudomanželství a tak dále k tomu, aby měli právě přístup ty neziskové organizace, které toto budou všecko řídit a koordinovat, a ono už se to dnes děje, tak a patří mezi ně i ty LGBT, tak aby měli přístup ke státním penězům, protože, a tím to uzavřu, jedním z hlavních bodů celé té jejich agendy je, že všechny státy budou muset zavést povinnost zavedením nových daní vyčleněných právě na tyto programy. Já doufám, že jsem to řekl nějak srozumitelně, protože je to obsáhlé a já jsem se to snažil tedy zestručnit. Vladimíre, teď předám slovo tobě. Já bych se chtěl vrátit k tomu, co jsi říkal hned ze začátku toho posledního vstupu, a to, že ty ženy by měly mít děti na povolení, jakoby.
To už tady jednou bylo, jmenovalo se to eugenika. A ten program se v tom státě jednom sousedním jmenoval Lebensraum, nebo životní prostor. A to znamená, že udělají z těch žen otroky. Jo, protože ta žena, já to vidím na vnučce. Moje vnučka, když studovala, tak já jsem říkal, hele, co takhle, když se vdáš a děti. Ono jí bylo 22, 23 a říkala, já děti nechci a tohleto. A najednou jí byla starší, bylo jí 27, počkejte, teďka jí je 28. A začaly, nebo 26, 27. A začaly jí tikat biologické hodiny. A najednou přišla vnučka a říká, dědo, já to dítě přece jenom chci. Jo, takže ona v 28 se jí narodil můj pravnuk, dneska je mu 7 let, a ona nikdy nechtěla děti a začaly týkat biologické hodiny. Jak chtějí změnit biologické hodiny tikající u žen? No samozřejmě penězma. A ano. Proto ty ženy, které se třeba zřeknou práva mít děti, protože to bude vyhrazeno jenom těm rodinám, kde na to mají finanční prostředky, ty budou moc mít děti, takových rodin moc nebude, tak ty ostatní normální ženy, tak ty budou jim to zakazovat, aby měli děti pod velikými sankcemi. Ale Zdenku vysvětlím ještě jednu věc. Oni mají plný ústa, když má být slušný, rovnosti, spravedlnosti, demokratičnosti, ale proč se na té konferenci nehovoří o chudobě mužů? Vždyť si vem, že na úřadech práce je mnohem více mužů než žen. Ano. Podívej se na bezdomovce, tam je 90% mužů a tu a tam jenom ženská. Proč se o tom nehovoří? Protože ženy jsou snadnějším cílem. Ženy uvažují emocionálně, kdežto chlapi konstruktivní. Jo, takže oni, a navíc, ve většině normálních partnerských vztahů, ta žena vždycky dosáhne toho, co chce, a ten manžel se přizpůsobí. Jo. Vždycky to tak je. A pokud ten manžel není teda despota nebo tyran. Proto tady oni útočejí na tyhle ty ženy. A co se týče té Afriky, podívej se, jedna z nejvíce zbídačelých zemí byly tam dvě ty země, Namíbie, Zimbabwe. Jo, tam ty jejich vlády ty to úplně rozkradly a zbídačili, tam umírali děti hlady. Pak tam přišli Číňani a namísto toho, co tam dělali západní kolonizátoři, tak oni tam začali dělat úplně jinou politiku, oni tam začali stavět fabriky, začali zaměstnávat ty lidi, A taky ještě se tam rodilo hodně dětí, právě proto, že děti hodně umírali. To byl další aspekt, proč ty africké kmeny, ty státy různé, proč měly hodně dětí, protože tam byla velmi vysoká dětská úmrtnost. A kdyby měli jedno, dvě děti, tak neměli jistotu, že je ve stáří uživí. Ale ty Číňani tam začali vytvářet, postavili fabriky, začali jim vytvářet pracovní místa, zaplatili je slušně, že se ta životní úroveň zvedá a ejhle, ta obrovská porodnost se tam sama o sobě, aniž by nějaký tadyhle UN Women, to je země Union Nation, jo, ženský, tak aniž by tam něco znařizovala nebo něco doporučovala, no protože jste měli, a to je to, co jsem říkal u té Číny, zvýšila se jim tam sociální životní úroveň a oni si uvědomili, že zlepšila se tedy zdravotní péče, snížila se enormně dětská úmrtnost a ta porodnost tam klesla. Ale tady to všechno vede k tomu, co jsme se bavili, vede to k depopulaci země. Všechny tyto akce jsou jenom za jedním cílem, aby ty ženy jako nositelky života se tohoto výsostného práva daného přírodou, věřící říkají Bohem, já říkám přírodou, aby se ho zřekli. Já když jsem se s mojí maminkou bavil,
tak když jsem byl větší, tak jsem říkal, mami, jaký to je, když se musí starat o dvě děti. A ono, jako by se byli s bráchou dva kluci. A ona říkala, když jste hodný, tak je to radost. Je to největší radost ženy na světě, když může dát život a ten, to dítě, kterému dala život, se vyvede. O tuhle tu radost, porodit dítě, milovat ho, věnovat mu svou péči a lásku, jsou záměrně a plánovitě tyto emancipované šovinistky nebo feministky, tak jsou záměrně ochuzovány, aby tam, krátka, aby se nerodili ty děti z jinku. Takhle to asi je podle mě. Je úplně přesně to opět řekl Vladimír, děkuji ti. Já jsem v podobném duchu to řekl samozřejmě i na těch konferencích a máš pravdu, tady chtějí vlastně UN Women chtějí ten systém přeměnit tak, aby ty děti byly brány jako materiální statek, jako když máte třeba pejska, kočičku aby bylo možné tedy provádět to plánované mateřství nebo tu plánovanou porodnost. Tak, já to jenom ukončím, já to jenom rychle ukončím. Když jsme tam vlastně seděli na té jedné konferenci, tak tam byla organizace Pro-Life, její zakladatelka, která tam mluvila o tom, proč oni se vymezují proti té potratové radikální politice. Já jsem to do dneška nějak, nebo do té doby jsem to nějak moc nechápal, ale jenom ve stručnosti. Ve Spojených státech amerických je obrovská potratová lobby a chudá žena, která nemá peníze na to, aby ten porod si zaplatila, tak jí nabídnou, že to dítě zabijí po porodu, napíšou do papíru, že to je potrat, a ona dostane třeba $800. Jo? A to je právě ta legalizace těch neomezených potratů. Tak, to je všecko. Já bych to jenom dodal, to je vraždění čerstvě narozených dětí. Já jsem někde četl, že to dělají jehlou do mozku. Čerstvě narozených dětí. Strašlivé věci. Tak, vážení přátelé, my si teď dáme dočet na 9 se Zdeňkem přestávku, pak budeme pokračovat, ještě tam máme nějaké témata, ale vy můžete psát SMS, jak jsem říkal, na telefon 731 720 756 a my se určitě k ním potom dostaneme. Zdenku, ve čtvrt na 9 se budu těšit na slyšenou, ano? Těšit na slyšenou a pustím nějakou hudbu na 15 minut. Já ji tam i pouštím, Zdenku. Jo, dobře, tak jo, výborně. Takže na slyšenou. Na slyšenou, tak skvělého Josefa Fouska se musel stopnout, protože už máme po přestávce. Takže Zdenku, slyšíme se? Ano, slyšíme se, Vladimíre. Pěkný dobrý večer ještě jednou ještě tobě i našim posluchačům. Já to přeji totéž tobě i posluchačům. A ještě mi dovol, než se dostaneme k dalším problémům nebo tématům, se vrátit ještě jednou informací k tomu dnešnímu nešťastnému tragickému výročí. Ano. Za prvé, přelétali tady před nás německá vojenská letadla, včetně dopravního, vojenská. Ale to nejhorší je, že český prezident Petr Pavel odjel 15. března na oficiální návštěvu k premiérovi Saska. To je výsměch všem obětem druhé světové války. Tak to cítím já, Zdenku. Ano, já to tak cítím taky a ono se není čemu divit, protože ta německá politická reprezentace právě na té evropské úrovni tak se chová velice, řekněme, distriktivně a destruktivně hlavně. A já například budu mít na příští pátek vysílání, kde mám 14 nových zákonných norem, vlastně od Evropské unie, od Evropské komise, které úplně odeberou veškeré zbytky suverenity všem členským státům
Evropské unie. Mají to připravené, já tam mám i samozřejmě ty patřičné dokumenty a je to poslední fáze, protože jim samozřejmě ubíhá čas a musí to zvládnout do konce tohoto roku. Musí. No oni to musí hlavně zvládnout do voleb. Tak, to taky. To protože taky, jak ano. To tak jsem sledoval, tak ty vlastenecké strany sílí, posilují všude v Evropě. A například jsem se četl takový komentář, že se obává ta Baerbocková, aby AFD, která má stejné preference jako CDU, tak aby výrazně neposílila v Evropském parlamentu, protože by ty zákony mohly blokovat. Jo, to ta frakce vlastenecká. Takže proto oni tak pospíchají. Bojí se těch voleb. Ano, je to přesně, jak říkáš, Vladimíre. Mhm. Tak Zdenku, my jsme se ještě taky, jsi se zmiňoval, když jsme se spolu bavili o tom, jak si tam OSN přivezlo klaku za peníze. Ano, ano, to je velice zajímavý. Do New Yorku se sjelo, tak je to oficiálně předkládáno, kolem 15 tisíc feministek. Jsou samozřejmě mezi nimi i muži, no a potom jsou mezi nimi i, řekněme, takový ty muži, co se vydávají za ženy, ty transgender. A pro nás bylo velice zajímavým zjištěním skutečnost, že ty ženy, které teda aspoň my jsme oslovili, anebo co jsme například na snídaních v tom hotelu, když tam měli ty notebooky a tak dále, diskutovali tam, oni neví. Oni vůbec neví vlastně ty témata, o kterých se tam hovoří. Oni neznají tu problematiku. To jsou ženy nebo lidé, kteří prostě jsou pod neziskovými politickými organizacemi. Ty jim tento výlet do New Yorku zaplatili a v podstatě jim tam dělají placený kompars. O ničem jiném to není. Jo, takže to bylo zjištění. A ještě jedna taková zajímavost, Vladimíre, protože do těch takzvaných práv žen spadají i lidé, kteří se za ženu pouze považují. To znamená biologičtí muži, kteří si myslí, jo, a to je velice nebezpečný, tak jsme je tam taky viděli a s jedním takovým se tam Pepik bavil a on mu položil otázku, co říká na ten feminismus od UN Women a tenhle ten člověk mu řekl, na to se neptejte mě, na to se zeptejte heterosexuálů. Jo, takže prostě tam je vidět, že tihleti lidé, kteří spadnou do té sekty těch neziskovek, tak jsou pod jejich totálním vlivem a v podstatě je v nich pěstovaný ten odpor, uměle pěstovaný odpor k té většinové společnosti. Ale pozor, na druhou stranu, my jsme se tam zase, my jsme měli trička, kde bylo napsáno genderová rovnost pro muže. Jo, protože ty si to správně zmiňoval, že o mužích prostě se vůbec jako nehovoří a tak dále. A přišel tam jeden kluk, strašně vykroucený, zmalovaný, prostě takovej typický gendera, když to řeknu. A přišel k nám a povídá nám, že pracuje v tom New Yorku v nějakém gay podniku. A my se na ně koukali a on říká, ale mně se líbí ty vaše trička. A tak jsme diskutovali, protože tam lidi po sobě neřvou a nemlátěj se jako u nás, ale tam spolu diskutujou, což bylo velký překvapení, tak on říká, no, víte, nám to prostě vadí, tato jejich politika. Nám to vadí.
A já, i když jsem takový jako hodně extravagantní, tak já vím o sobě, že já jsem muž. A já nechci, aby mě jako muži někdo ty práva bral. Jo? Takže to bylo taky takový zajímavý, prostě těch zážitků je tam spousta takovýchto. Oni ty Američani jsou trošku jiný, oni nejsou takový ovce jako my. Máš zkušenosti s tím, jak se lidi stavějí k takovým šílenostem tam, jako myslím, jestli jsi se bavil s normálními lidmi New Yorkčany? Mm-hmm, ano, my jsme se tam hodně s těmi lidmi bavili a v podstatě každý, kdo nespadal přímo pod ty neziskovky, tak tenhle ten radikální feminismus odmítá. My, když jsme chodili po těch budovách těch misí OSN, tak jsme se tam bavili dole s těmi lidmi, kteří prostě byli na těch recepcích a tak dále. Všichni do jednoho nás podpořili a drželi nám palce a sami potvrdili, že to, co se děje, není normální. Takže tam je to opravdu, a to se bavíme o normálních lidech, kteří se tím nezabývají. Něco jiného bylo na té konferenci, kde už tedy byli zástupci takových různých mezinárodních organizací i národních, tak jako ta naše. A tam přesně věděli samozřejmě, o co jde, takže tam ty názory byly, a nejenom názory, ale i ty předložené fakta byly jasně daný. Ale velkým překvapením bylo právě to chodit mezi těma obyčejnýma lidma a jako diskutovat s nima o tom, protože s nima se opravdu diskutovat dá a my jsme tam nenarazili na jednoho člověka, který by toto podporoval, ani na jednoho. A pozor, to jsme v progresivním, progresivistickém New Yorku. Takže velký překvapení. Ono totiž není tady to, jak jsi říkal, že to rození dětí by bylo jenom pro někoho. Jo, já tomu tvrdím, že by to byly vytipované ženy, které budou smět mít děti, ty ostatní je zkrátka mít nebudou, tak se obávám, že by to mohlo dojít k tomu, co se to dělo až do konce 60. let třeba ve Švédsku, kde se sterilizovali cikáni, jo? Do konce 60. Ano. Nebo začátkem 70. let to přestali dělat. Ale co říkáš na to, že nějaký ten severský vědec, já teďka nevím, odkud byl ani jak se jmenuje, tu jsem to četl před časem, tak prohlásil, že nedostatek potravin by se dal řešit pojídáním lidského masa. A nebyl to vtip, nebo je docela vážně o tom diskutoval na nějaké konferenci. Jo? A teďka jsem dostal tady SMS-ku od Pepi z Ostravy. No. A ten píše, poslouchej dobře, dobrý večer. Na internetu kolovaly záběry z amerického kongresu, kde snad 20-letá aktivistka hlasitě navrhovala, aby se malé děti kvůli přelidnění planety jedly. A nikdo z přítomných nic. Kdyby to bylo na novinkách, ale v kongresu, ptá se Pepa z Ostravy, chápeš to? Je tohle ještě normální svět, Zdenku? No, ono, my jsme byli překvapení ještě z jedné věci, protože oni, ty feministky, nejsou v těch svých názorech úplně jednotní. Nejsou. A to bylo pro nás opravdu překvapením. A oni to v tom UN Women i potvrzují. Protože jedny podporují to, aby se z žen staly placený nosnice na rodění dětí. Ano, ano, ano. A druhý to berou jako vykořisťování, protože samozřejmě je to proti mezinárodním úmluvám a tam k něm budu mít na tebe krátkej dotaz. Takže oni taky nejsou jako v tomhle tom úplně jednotný. Nicméně to poslední slovo má právě UN Women, jo? Takže ono to tam nehraje roli. Každopádně takovéto radikální výstupy
nejsou ojedinělé a jsou a zaslýcháváme nebo vidíme je tam, protože oni mají samozřejmě v tom prostoru nebo na těch jejich akcích ten přístup, jo? Kdežto my ne. Já chci jenom říct, že my v tom New Yorku, tak ta organizace jedna, která vlastně ty konference celý připravovala, je to velká mezinárodní organizace, tak měla přislíbeno přímo v té budově UN Women udělat jakési prohlášení a předat jim stanoviska a nějaký petice, co dělali a tak dále. A my, když jsme tam přiletěli, tak jsme se dozvěděli, že to kompletně zatrhli. Jo, na poslední chvíli. Takže tady je vidět i ten naprosto radikální přístup těchto jejich struktur. A moje otázka, Vladimíre, jestli dovolíš, na ty mezinárodní smlouvy. My máme, a oni se opírají o mezinárodní smlouvy, úmluva o právech dítěte, úmluva o tom pracovním trhu a nevykořisťování a tak dále a tak dále. Ale co zdůrazňují, tak jsou takzvané opční doložky. A já jsem neměl čas, abych se ti přiznal zjišťovat, co to vlastně je, ale mám teda asi představu, jako, co je jejich obsahem, ale jestli ty náhodou nevíš. Ne, nevím, protože já jsem se nikde o tom nedočetl, nikde jsem to nenašel. Nikde tak, to u nás nebylo publikované. Takže to, ale Zinku, jedna věc docela zásadní. Vzhledem k tomu, že Donald Trump v době svého prezidentování prohlásil, že OSN je naprosto zbytečná organizace, která jenom užírá peníze z amerického rozpočtu, protože Spojené státy přispívají na provoz OSN největším dílem ze všech států světa, takže by se vůbec nezlobil, kdyby se OSN zrušilo. A to je jedna věc. A druhá věc je, jak už jsem tady hovořil o tom, že Rada bezpečnosti vydává nějaké své výnosy a nikdo se tím neřídí, tak zrovna tak se nikdo neřídí tím, co z toho vyplývá nebo vychází i v jiných věcech. Já už jsem tady hovořil o tom, že OSN, ta Rada bezpečnosti a OSN na plenárním zasedání to přijalo, že není Ruská federace agresorem vůči Ukrajině. A podívej se na evropský tisk, podívej se na všechno, nemluvím ani o našem. Toto usnesení OSN se vůbec nebere v potaz. Jo, přesně tak, jak se dělalo se Spojenými národy před druhou světovou válkou, tak do této situace se dostává v současné době, jak já to pozoruju, OSN. Oni si tam vyřvávají, já nevím, co všechno chtějí, ale ty státy, hlavně ty velmoci, se na to normálně vykašlou. OSN vydalo usnesení, jo, o té klimatické změně, že by se měly omezovat uhelné elektrárny. Čína staví několik desítek uhelných elektráren raketovou rychlostí. Kašlou na ně. Vem si, že se hovořilo i v OSN a Evropská komise jako poslušný pejsek to tady začala provozovat tím Green Dealem, že se omezí a zastaví úplně výroba spalovacích motorů. Spojené státy, já jsem nedávno zrovna četl, že Spojené státy dávají teďka na trh nějaký velký SUVčko 8-válec diesel. A je o to veliký zájem. Zkrátka, kašlou na to. A tady se vůbec, kromě Evropy, která je opravdu poslušná jak pejsek, tak se na to kašle. Já si domnívám, a to je moje otázka zase k tobě, že i tenhle UN Women, tak že to bude jenom taková deklarace a prohlášení, že si tam jenom honějí trika,
utrácejí peníze, ale prakticky význam to vůbec nemá. Ty jsi taky říkal, že ty muži by měli dělat polovinu prací v domácnosti a polovinu ženský. Ale ano. Jak by to mohli ty muži dělat, když dneska je běžný, když ten muž živí rodinu a mají ty děti, tak je od rána do večera v práci. To si bude brát dovolený, nebo jak to si to představují ty idioti, oni žijou v jiném světě. To nikdy nebude fungovat. Ne, ne. Nebude, a to je právě tam spíš než ten faktický provádění tohoto nesmyslu, tak já jsem přesvědčený o tom, že oni vědí, že to takhle nebude a nemůže fungovat. Ale protože to tak bude muset fungovat, protože jedním z hlavních požadavků je vytvoření politiky a zákonů na vlastně tyhle ty postupy, tak oni vědí, že to fungovat nebude, čímž dosáhnou právě snížení té porodnosti. A to je jejich hlavní cíl. Jo? A jak si právě Vladimíre hovořil o tom OSN, tak já jenom protože oni tam spojujou tuhle tu agendu s tou klimatickou agendou, protože podle nich ženy trpí nejvíce těmi dopady klimatických změn, což je samozřejmě nesmysl, protože na planetě žijí taky muži a děti a jsou to právě muži, kteří dřou například na tom slunci, kteří nejvíce podle statistik umírají. Jo? Ale Donald Trump, když nastoupil do úřadu prezidenta, co udělal jako první? On vypověděl pařížské dohody. Ano. Jo, protože jo, ty klimatické pařížské dohody. A ano, máš pravdu, OSN naprosto změnilo ten směr, teďkon už úplně očividně. A je to vlastně klika těch globalistů. Stejně tak, jako u nás v Evropě, Rada Evropy. Ano. My máme Evropskou unii, do které se lejou neuvěřitelné peníze, ze kterých máme tak akorát drobky. A my ještě živíme tuhle mezinárodní instituci, Radu Evropy, která je nadbytečná a naprosto zbytečná, protože nemá vůbec žádnou rozhodovací pravomoc, stejně tak jako OSN. Jenomže problém je ten, že to, co se z těch institucí, právě to přebírá Evropská komise a ta už z toho tu závaznost dělá. A to je ten problém. Ono to, v podstatě, já jsem si taky přečetl a říkal jsem si, to je úplně výsměch. Celá evropská vedení Evropské unie si dělá legraci s lidí. Ze všech lidí Evropské unie. Zatímco se všude ve všech státech, členských státech Evropské unie posouvá věk odchodu do důchodu. U nás už se hovoří o 70 letech. Já jsem zvědavý, jak bude zedník dělat do 70 let. Já to vidím na sobě. A tak úředníci, kterých je strašně moc, tak Evropské unie si vydala nebo přijala usnesení, že úředníci z Evropské unie, kteří pracují minimálně 10 let a dosáhnou věku 50 let, mají právo odejít do důchodu s plným důchodem, podle příjmu, teda velmi vysokého. Takže tohle, když slyším, nebo když jsem četl, tak jsem si říkal, co to je za idioty, lidi, kteří ještě podporují naše členství v Evropské unii. Lidi z nás dělají srandu. Ano, je to přesně tak, jak ty říkáš. A mimochodem, jedním z takových bodů, o kterém se moc nemluví, ale my jsme o něm mluvili docela hodně, tak je uzákonění legalizace té eutanázie. Další věc, ano. Ano, taktéž do těch lidských práv a vztahují to i na staré lidi, kteří jsou vlastně v depresích z toho, že se o ně nemá kdo postarat. Takže ať
Takže vlastně ať spáchají asistovanou sebevraždu, že to je pro ně lepší. Jo, to už jsou věci opravdu, které jsou naprosto, naprosto brutální, ale to je to, co UN Women prosazují. Tak máme tady telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, panové, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím Duo Snu, Náslovné radio, a chtěl bych se zeptat Zdeňka, jestli na ty své příběhy a to zažitky a za ten boj, co dělá pro rodinu a pro vlastně celou společnost, jestli neuvažuje o nějakém napsání nějaké knížky z těch zažitků a z těch, co, jak to vidí to za kulisí a tak to všechno. A jinak perfektně pořád, jste skvělý a perfektně, pan je Patek, dneska mám s váma. I když to jsou smutné zprávy, ale je pravdivé, bohužel, ale já jsem tak člověk s váma. Takový jsem... jsou fakta, bohužel. Ano. Takže děkuji a těším se na další pořady s váma, tak se tak, ale co vám daří ve všem. Děkuji. No, mějte se. Naschle. Tak, já na psaní knížek teď momentálně vůbec nemám čas a asi hodně dlouho mít nebudu, protože tady se na nás valí ty jedny, řekněme na mě, ty jedny dokumenty za druhými, ta progrese nebo ta rychlost, ten vývoj vlastně toho uzákoňování a protlačování těchto z těch různých věcí, tak nabrala strašně rychlej směr. A my díky tomu, i že jsme se skontaktovali s různýma dalšíma velice kvalitníma a významnýma organizacema, tak máme přístupy k dokumentům, kterými ani nejsme tady z Evropy schopní dohledat, protože prostě nejsou. Nám to tady třeba ten Google neukáže. Jo? Mm-hmm. Takže tohleto je opravdu velice důležitý a nevím, někdy možná, když se toho dožiju, tak někdy možná až v pozdním věku, ale teďkon je prioritou ta současnost. A teďka hovoříš o tvém práci, o té zaměstnání, nikoli o rádiu. Ano. Tak, aby to bylo jasné. Tak. Ono tady máme ještě, co se týče toho, co se na nás valí, tak tady máme další věc. Já už jsem tady Zdeňku několikrát říkal, že náš ministr, slavný ministr financí, prohlásil dvě věci. Za prvé, a to bylo hned po nástupu do funkce, že Češi, i když si pořád stěžují, že jsou podfinancovaní, což je fakt, vzhledem k ostatním státům Evropské unie, takže mají jedny z nejvyšších úspor v Evropské unii. To tam řekl. Já potom vysvětlím, co tím myslel. Druhá věc. I když Češi jsou na tom, jak říkají, špatně, tak z celé Evropské unie vlastní Češi nejvíce nemovitostí v Evropě. Ani v žádném jiném státě Evropy, Německu, Francii, Itálii, nevlastní tolik lidí vlastní domy. Proč o tom hovořil? No, z jednoho prostého důvodu. Proč tady vláda záměrně udržuje vysokou inflaci? Proč tady záměrně zvyšuje spotřební daně? Proč tady záměrně zvyšuje DPHčko? Ono vyrovnání je podvod, protože potřebují dostat ty úspory z lidí. Proč? A já jsem to i psali, Zdeňku. Lidi, aby zaplatili elektriku a plyn a ty, co jim poslali ty nesmyslné částky, než aby jim to vypli, uřízli, vybírali úspory a zaplatili to z toho a pak teprve jednali o nějakých nižších cenách a tak dále. Ale vybírali úspor. Já jsem četl mail od jedné tady naší posluchačky, která říkala, že si celý život poctivě pracovala a šetřili s manželem, našetřili si nějaké peníze, vždycky žili skromně a ani auto neměli. Manžel umřel a ona teďka, aby neumřela hlady, aby vůbec mohla existovat, tak pravidelně vybírá na měsíční životní náklady úspory. Tak tady vidíme to, proč o tom ten Stanjura mluvil. A druhá věc, nemovitosti. Evropská komise přijala, a ty to moc dobře víš, další
štítkování domů, co se týče zateplování a tak dále a tak dále. Ti starší lidé ve starších domech, starých třeba 100 let, tak ty nebudou mít peníze na to, aby ty podmínky splnili. Zkrátka na to nebudou mít. No co se stane, nebudou tam mít ty tepelné štítky, porušili zákon, tak se jim dá vysoká pokuta. No tu ti lidé nebudou mít z čeho zaplatit. No a přijde exekuce a co udělá exekuce? Za prvé sebere jim ty domy a ty lidi kam půjdou, nevím. Toto všechno, co jsem teďka říkal, je součástí politiky světových globalizátorů, protože oni potřebují totálně dostat obyvatelstvo země jako planety do naprosté závislosti na těch úřadech. Jo? A teďka, vem si jenom, kolik lidí i mezi takzvanými vlastenci, jak říká Martin Dukát, podporovalo onen nezadatelný příjem nebo nepodmíněný příjem. Nepodmíněný ano. Příjem. To je takový podvod na lidi. Já se divím, že ty lidé, co o tom hovořili, že to nedokázali pochopit. Jo? Zdenku, to je všechno souvisí se vším. Proč myslíš, že oni tam teďka začali projednávat uzákonění eutanázie? No, vem si příklad. Bude člověku, bude sám, vdova, vdovec, bude mu 80, 75, 80, má nízký důchod a najednou mu přijde exekuce, že mu zabavují byt, barák, dům. Kam ty lidi mají jít? Zkus se zeptat někde v domovech seniorů nebo v domovech s pečovatelskou službou, jestli by tam bylo místo. Tam se čeká na to, až někdo umře. Jak ano. Je to naplněné? A kam ty lidé by šli? 80-letá babička nebo děda? Nebo 75-leté, ať mluvím o sobě. Pod most? Ne. Tak požádaj o eutanázii. Proto oni to chtějí udělat. Totálně zničit lidi. Co pak to ti lidé nevidí? Co ty na to? Oni lidé tohleto nevidí, protože to nechtějí vidět. Nechtějí vidět, to za prvé, a za druhé přeci jenom ta informovanost u nás vůbec tady v té Evropě víš, jaká je. Ano. Nicméně, já teď nevím, který to byl stát v Evropské unii, jestli Holandsko, myslím, tak tu eutanázii minulej rok jako legalizovali. Holandsko, takže, ano, tam se jezdilo, od nás tam jel kluk. Já promiň, ti skáču do řeči, od nás jel do Holandska kluk, který trpěl tou nemocí, jako měl Gross. A ty konce jsou opravdu strašlivý, protože je zachovaný intelekt a tělo přestalo sloužit úplně. Tak on se rozloučil s manželkou, všechny peníze vzal, protože to je drahý, a opravdu podstoupil eutanázii a nechal se tam zabít. Jo? Takže je to Holandsko, ano. Nebo Nizozemsko přesně. Ano, je to tak. My jsme ještě neřekli jednu, tu nejdůležitější věc. Kdo z toho má profit? Ano. Jo, profit z toho mají samozřejmě ty politické neziskové organizace, které to všecko řídějí na té vnitrostátní úrovni. To je naprosto jasný, ale další, kdo z toho má profit, tak je farmaceutická lobby. Je to samozřejmě, jak jsem říkal, například zmínil tu potratovou lobby a farma lobby. Těch lobbystů z těch směrů je mnoho. Jedním z hlavních témat té konference UN Women tak je sexuální zdraví nezletilých dětí. A to jsou všechny ty genderové záležitosti, předčasná sexualizace dětí a tak dále. A
v podstatě ten obsah Istanbulské úmluvy, která je postavená na základech tady těch výplodů z OSN, tak jede dál. Jede dál. A oni to teďkon dotahují ještě do větší a větší radikálnosti. Jo? Takže to jenom pro doplnění. Tady nám přišla SMS-ka. Kdybyste to nebyl vy, pane Kapale, a pan Zdeněk, myslel bych si, že si to vymýšlíte. Ale svět opravdu zdebilněl a Západ chystá asi vojenský konflikt. Co říkáte na ty manévry NATO? Pěkný večer, Marian K., Severní Morava. Zdebilněl. Zdeňku, chceš se k tomu vyjádřit? Já potom k tomu taky něco mám k těm manévrům. Já si nemyslím, že svět zdebilněl. My jsme to viděli i na těch konferencích, kterými jsme se účastnili. Ty lidi, oni tím, že nevěděli a nezajímali se a nezajímají se, my tomu říkáme to stádo, tak velká část toho stáda, právě i třeba v té Americe, tak už je na nohou. U nás v České republice v těchto těch tématech už je taky velká část lidí na nohou. Tady nejde o to, že svět zdebilněl, tady jde o to, že světa se ujal ten takzvaný global governance, o kterým se vyučuje mimochodem i na Karlově univerzitě, protože já jsem teď četl jednu diplomovou práci z Karlovy univerzity, takže oni už tím počítají s tou globální vládou a to nejsou konspirace, to prostě tak je v celé té agendě udržitelného rozvoje jasně daný. No a je to pár lidí, když si to vezmeme procentuálně, tak je to skutečně pár mocných lidí, kteří si podplatili ty svoje další struktury a v podstatě tohleto není, že by to mělo podporu veřejnosti. Tohle podporu veřejnosti samozřejmě v žádném případě nemá. Tohle má podporu pouze těch aktivistů a médií, která to šíří, ale jako většinová společnost tohle to nepřijímá. To prostě, to už je dneska víc než evidentní. Bohužel, ta většinová společnost zatím nemá takovou sílu, aby se vůči tomu nějakým způsobem vzepřela. Tak a proč? Zdeňku, protože svět debilní. Já jsem četl studii velice renomované Jalské univerzity, která dlouhodobě od 60. let sleduje inteligenci lidstva v různých státech a zjistili, že zatímco od 45. roku až do 61. roku šla inteligence lidí prudce nahoru. Ale od 61. roku až do současné doby klesá ta inteligence těch lidí poměrně rapidně. Oni tam vysvětlovali tak, že otec, který měl dítě v 60. letech, tak byl o 30% bodů inteligentnější než jeho syn a o dalších body inteligentnější než vnuk. Takže ta inteligence světa jde dolů. Je to prej přirozený sociologický jev a je to tím, že lidi spohodlněli a v podstatě nic je nenutí přemýšlet, nic je nenutí, aby si namáhali mozky, takže to je jedna věc. A druhá věc, tady se už 40 let, u nás 30, přes 30 let, záměrně ničí školství tak, aby vychovávalo hlupáky, aby nevychovávalo vzdělané, moudré lidi. Vůbec se neučí ty studenti analytickému myšlení.
ani z těch mladých i vysokoškoláků nikoho ani nenapadne. A viděl jsem to na různých těch, já jsem četl taky úryvky z různých těch diplomových prací, ani je nenapadne, aby dělali to, co jsme my museli dělat. My jsme to měli jako úkoly, abychom nastavili nám problém a my jsme museli na levou stranu dát pro, na pravou stranu dát proti. A pak z toho byla výslednice. Dokonce se malovali grafy, protínalo se to různě a tak dále. To se dneska neučí. Ti studenti, ti lidé berou daná fakta a je to práce školství záměrně ničeného a je to práce médií, protože ty média, proč myslíš, že ty televize podle amerického vzoru a já nevím nějakého latinskoamerického a jihoamerického začaly točit ty nesmyslné nekonečné seriály. Já když tenkrát tady začali po revoluci u nás dávat, já nevím, jak se to jmenovalo, o ty slepý holce, jo, a ono to mělo asi 400 dílů a já jsem viděl 30. Manuela nebo tak nějak. Já viděl 30. díl a pak jsem viděl 150. díl a ono se bylo furt stejný. To je ta debilizace toho národa. Debilizace toho národa. To je jedna věc. A teďka ta druhá část otázky, jak se ptal, Marian K., co říkáme tomu cvičení NATO? To cvičení NATO nemá obranný charakter, ale trénuje se tam vylodění invaze. Podobná, jako byla Overlord a jako byly invaze v Tichomoří americké armády za druhé světové války. Připravuje se to na řekl bych, otevřenou válku s Ruskou federací. Zatím ten svět, ještě nebo ten anglosaský svět, má obavy z technologické převahy Ruské federace, protože sám bývalý ministr obrany Spojených států, myslím, že se jmenoval Donald Rumsfeld, prohlásil, že po roce, po rozpadu Sovětského svazu, Amerika úplně přestala brát Rusko jako velmoc a 20 let spala na vavřínech, zatímco Ruská federace pracovala na nových zbraňových systémech. Jo, i když tam byl Jelcin, kradlo se tam, ničilo se rozpočet, přece ti vědci pracovali. Takže, vážení, pokud by opravdu ti jestřábi se do toho pustili, tak oni si tvrdí, že Američani mají 5000, asi 650 jaderných náloží. Ruská federace podle odhadu expertů NATO jich má asi 2000. Oni nevědí, kolik jich má Čína. Ty ostatní jaderné velmoce mají po pár kusech, ale spočítali, že kdyby tyto jaderné nálože vybuchly, tak mají takovou sílu, že by zničili zeměkouli a vegetaci na zeměkouli, teda živočišnou, sedmkrát. A to je zatím jeden hlavní aspekt, ze kterého třeba vychází vojenský expert, náš host Jaroslav Štefec, přes příští týden ho tady si pozvat zase, a který tvrdí, že ten svět k té jaderné válce nedospěje. Na druhou stranu jsou američtí experti, kteří tvrdí, že když bude výjist anglosaský svět, to znamená Spojené státy, NATO a přilehlý státy Kanada, Austrálie, já nevím, tyhle ty Nový Zéland, to jsou jejich nohsledi, takže když napadnou Ruskou federaci konvenčními zbraněmi, že to Rusko bude s nimi bojovat taky konvenčními zbraněmi. Jenomže, už to řekl nejenom Medvěděv, ten toho namluví hodně, ale řekl to Lavrov, řekl to Putin a řekl to Šojgu, že každý stát, který je napaden přesilou, protože jenom vojska NATO mají ve všech směrech sedminásobnou převahu nad Ruskou federací, tak je svaté právo použít veškeré zbraňové systémy, které mají k dispozici. A je to asi 14 dnů, kdy jsem četl výrok Vladimíra Putina, že jejich jaderné oddíly nebo jaderné armády
jsou v plné bojové pohotovosti, ale že v tom konfliktu s Ukrajinou, oni to nazývají speciální operace, není potřeba zatím sahat k jaderným zbraním. A z toho mě vyplývá, že jakmile by napadli na to, no, těch 50 států, nebo no, ta západní anglosaský svět, Ruskou federaci, tak ta nemá šanci se konvenčními zbraněmi ubránit. A tak by k tomu sáhla. A největší tragédie je, a to prohlásil Sergej Lavrov taky, že jsou zaměřeny rakety na největší nepřátelé Ruské federace. Největší nepřítel Ruské federace jsou Spojené státy a na druhém místě je Česká republika. Díky naší vládě Fialy. Nebyli jsme takhle zařazeni za vlády Babiše, až za Fialy. Takže pro Mariana K. to cvičení na to je velmi nebezpečné, protože to je útok, to je v podstatě cvičení, vylodění, invaze. I tak to označila ruská strana. Tak Zdenku, jestli chceš k tomu něco na závěr, protože zase to uteklo jako voda. No, uteklo to jako voda, já myslím, že si teda řekl vyčerpávající informace, takže se nechci opakovat to, co si ty říkal. Takže tady píše ještě Pepa, že to cvičení na to má trvat až do léta a že to je průhledný trik. Kolik si myslíte, že se po cvičení vrátí těch zbraní zpět, píše Pepa. Já se zeptám, já jsem viděl desítky, možná stovky videí v průběhu těch dvou let nebo tří let, co se tam cpou zbraně těm satelitům Ruské federace, to znamená okolním státům po Baltí, tak stovky konvojů zbraní, tanků, obrněné techniky, všechny jeli na východ, ale ani jedno video jsem neviděl, kde bylo na západ. To znamená zpátky. Asi tak. Takže ta jaderná, teda ta válka, právě proto já tvrdím, že OSN ztrácí svůj význam stejně tak jako Spojené národy před druhou válkou a oni o tom už uvažují a prokecla to Černochová. Aha. Protože oni se o tom baví, uvažují, jenomže proto taky já říkám, že když je v politice ženská, tak se prokecne. No a Černochová se prokecla, aby byla důležitá a informovaná, že by Česká republika měla vystoupit z OSN. To si určitě zaznamenal. A jo, to jsem něco zaznamenal, já jsem jenom nevěděl, jestli to není náhodou nějaký fake nebo nějaká nepravdivá zpráva. Ne, ne, ale to samý. Pekarová u té televizní moderátorky, já nevím, jak se jmenuje, prokecla, když jí se ta moderátorka ptala, prosím vás, vy máte jako TOP 09 preference snad 1%, a jak můžete tady říct, že vyhrajete volby, jak byste to chtěli udělat? My máme 108 a my prosadíme korespondenční volbu. A teď to je to nejhorší, co může být. Tahle ta vlastizrádná vláda chce dát české občanství lidem asi do čtvrtého kolena. To znamená, když tam před 4 generacemi přišel nějaký emigrant třeba do Ameriky, tak ty děti, ta třetí generace, čtvrtá, ty už vůbec nevědí ani kolikrát, kde Česká republika je, ale najednou by dostali české občanství. Jo, mluvil o tom tady Okamura. A mohl by korespondenčně volit, a to tak, že by to za něj mohl hodit někdo jiný, nějaký ty zmocněnci, kteří by samozřejmě volili právě Pekarovou a podobný z Růdy. Takže my jsme, Vladimíre, promiň, my jsme tohleto zažili v tom New Yorku na vlastní kůži. My jsme tam potkali slovenskou rodinu přímo před tou největší budovou OSN. Oni tam šli jako na návštěvu, jo, na prohlídku. Ano, ano. A my jsme se s nima bavili a oni říkají, no, my, to byl to teda pán s paní, relativně ještě tak mladý, kolem 35, a měli dvě malé holčičky sebou a říkají, že no, my už jsme roky v Minnesotě, my už tam máme kořeny a tam je to perfektní, školy výborný, infrastruktura, všecko parádní, vůbec tam nestrádáme nic a jsme rádi, že nejsme na Slovensku.
protože ta vláda, co tam je teďkon, ta nová, tedy ta Ficova, tak to je úplná katastrofa a my se za to stydíme. Ano, samozřejmě. A lidi. Ano. Ano, ano. A takovýhle mainstream, lidi potom budou a mainstream, to. Přesně tak, přesně tak. Takže proto taky si ty globalisti, chazaři, mainstream vymysleli a pěkně dlouho a hodně ho platějí. Úroveň těch novinářů, ta je k zbláznění, to je strašná úroveň. Ty by se v normálním fungujícím státu neuživili jako novináři, jo? Ano, a ano. Protože jsou to propagandisti a ne novináři, tak takhle potom ti lidé přemýšlejí. Oni vůbec nevědí, jak ta faktická situace vypadá. Bohužel. Přesně tak. Přesně tak, Vladimíre, jak říkáš. Ano. Takže, Zdenku, díky za spolupráci. Bylo to zase výborný. A já ti přeju, ať se ti v tvý práci, v zaměstnání daří. Doufám, že ti vyjde ta revolta. A zase někdy si uděláme takový společný pořad. Vladimíre, moc krát děkuji já tobě, protože to vysílání bylo naprosto faktický a perfektní. Pořad s tebou udělám velmi rád, kdyby to šlo, já bych s tebou ty pořady dělal mnohem častěji. Ale je to prostě jasný, jak to je. Nicméně já ti moc děkuju a já se budu těšit s našima posluchačema ve středu opět při pravidelných zprávách, no a v pátek při tom tématu, co vymyslela tedy Evropská komise k tomu, aby odebrala veškerý rozhodovací práva všem členským státům. Ale my jsme zapomněli ještě, Zdenku, na jedno velmi důležité téma, a to je ten epidemický pakt, nebo jak se tomu říká, to WHO. Pandemická smlouva. To bychom mohli probrat příště, protože to si málo kdo uvědomuje. Já jsem teďka četl nějaké podrobnosti. To je něco příšerného. V podstatě by WHO po osobou svého předsedy ovládalo všechny státy, které by to podepsali. Ano, ano. A absolutně naprosto. Ano, je to tak. V Německu se o tom hodně mluví. Takže určitě uděláme brzo vysílání. Ano, určitě brzo uděláme. Hlavní téma bude tenhle ten pandemický pakt. Tak jo, Zdenku, díky moc. Měj se moc hezky a zatím ahoj. Ahoj, dobrou noc. Dobrou noc, vážení posluchači. Já se s vámi loučím a uslyšíme se až v neděli při pravidelném čtení. Tak a teď si pustíme na závěr písničku Honzy Nedvěda o Tondovi Zápotockýmu a pak se s vámi rozloučím. Dobrou noc.